ALD firemní vozy tady dneska máme atraktivní Volkswagen Passat Alltrack. 2-litr diesel, 190 koní, DSGčko a pohon všech kol. Když Volkswagen uváděl tohle auto na trh, tak o něm mluvil jako o prémiovém autě za neprémiové peníze. Passat co do rozměrů trochu narostl a hlavně dostal moderní bezpečnostní systémy a jízdní asistenty. Důležitým prvkem designu je velká maska chladiče, úzké světlomety, které opticky auto rozšiřují. Verze Alltrack se potom odlišuje imitací ochranného plechu, podvozku a plastovými lemy blatníků. Jednoznačně nejoblíbenějším motorem v Passatu je 2-litrový diesel. Je výkonný, dobře odhlučněný, kultivovaný a při nabízené dynamice málo žere. Tahle generace Passatu přišla s novým interiérem. Je tady tahle ta linka, ve které jsou krásně schované výdechy ventilace. Za příplatek byl digitální přístrojový štít. Jinak ergonomii není moc co vytknout. Prostě typický Volkswagen. Díky širokému rozsahu nastavení volantu a sedačky si pohodlnou polohu v Passatu najde každý. I když je Alltrack o trochu vyšší než běžný Passat, tak se v zatáčkách příliš nenaklání. Kufr je u Passatu sázka na jistotu. U sedanu má 590 litrů, u kombíku 650 a když sklopíte zadní sedadla, tak dokonce 1780 litrů. Vedle Volkswagenu Passat v téhle třídě v ALD ve zděbek seženete i Škodu Octavia, Ford Mondeo, Q Optima nebo Mazdu 6.